Dámy a pánové, vítejte u další hry na mém kanále. Dneska se podíváme na hru Hell Architect. Máme tady akorát 3 hříšníky a první, co vás možná napadne, když spustíte tuhle tu hru, hej, tohle vypadá jako Oxygen Not Included. A jo, je to velmi, velmi podobný. Každopádně, nejsme tady uprostřed meteoritu, ale jsme v pekle samozřejmě, no a musíme teďko využít je, aby nám to peklo pořádně postavili. V této verzi je to pouze demo a máme tady jednoduchých pár úkolů, kde nám to zatím říká, že bychom měli sklidit teda nějakou tu hlínu, uhlí a kovy, a tak to bude první věc, na kterou se vrhneme. Já už jsem si tuhle hru tak nějak vyzkoušel, takže jako první jim teda dáme, aby kopali, a rovnou bychom si tady mohli udělat pořádnou uličku s tím, že já bych klidně začal tady nahoře. Oni krásně můžou kopat 4 hlíny najednou. Co se děje? Proč nemůžeme kopat? Máme to zapauzovaný, výborně teďko. Koukejte se rozjet a naši hříšníci už jedou. To je boží, to je boží. Tak, výborně, koukejte makat a dáme tady samozřejmě, jak to jede rychle. No a v ohlínu nebude samozřejmě nouze. Jakmile mi odkopají tohle, my bychom si tady mohli postavit krásně i žebří, aby jsme se dostali do vyšších pater a začneme hned tady. Možná to by docela šlo a postavíme jim sem samozřejmě nějakou podlahu, aby se tu mohli pořádně hejbat. Jedna kostička, takhle by to stačilo. 3 políčka na výšku, 1 chodba by nám stačit mohla. No a potom samozřejmě se teda půjdeme podkopat sem dolů. Jak to vypadá tady s váma? OK, ještě tady o to se mi postarejte. Koukejte si máknout. No a základ pekla bychom si mohli nechat nějak takhle. Rovnou jsem nám postavil 3 patra, což nám teďko bude bohatě stačit a zpomalíme malinko čas. Jak můžete vidět, další hříšník sem přijde za 55 vteřin, to znamená další pracovní síla a tvoreček, který ho budeme mučit. Máme tady každopádně další úkol, aby jsme si postavili louč, a tu bychom si mohli dát, no, kamkoliv, někam na zek, jak to vypadá hezky, trošku do, jak je to vyvýšený, asi semdle, a necháme ji zatím asi jenom na tom jednom místě. Ono kolikrát taky sem vám přijde hříšník a ten má absolutně fobie ze světla a takovýhle věci, což ale ovšem v této verzi hry my se na to pravděpodobně ještě zatím nepodíváme. Takže akorát splníme úkol a rozsvítíme tady naší torčku. Nice. Tak jo. Franěk tady, to je náš expert, je nám tady radí, tak výborně, je překvapený, že jsme to všechno zvládli, a teďko on nás naučí všechny věci ohledně charakterů. Každý charakter se dostává na určitý level, tím jak my je mučíme, tak tím oni je levelujou. Mají samozřejmě hlad, žízeň, potřebu spát a potřebu se vyprázdnit, a mají tady potom speciální vlastnosti, jakože třeba když já je budu mučit pomocí ohně, tak speciálně tady na Evu to bude fungovat 145% účinnost. Ovšem zas není takovej klaustrofobik a krví, OK, 96%, je to fajn. Takže potom, jak my budeme stavět i různý mučící nástroje, jako je třeba lávová koupel, a nebo, jak se jmenuje, jak tohle z toho Iron Maiden, což je pěkná skříň s bodlákama. Jo, a ten, kdo je háklivý na krev, tak toho do ní pošleme, aby jsme získávali trpění velkou rychlostí. Tohle z toho bychom mohli udělat jako patro hrůzy. Takže řekněme, že, ano, nebo víte co, my bychom to mohli stavět dole patro hrůzy. Necháme to hned tady, fajn, tady budete trpět jako vzteklí a mohli bychom postavit tyhle z ty místnosti rovnou 2. Oh, nádhera. Koukejte stavět, holky, vám bude fajn tady v tom. Když se teďko podíváme, OK, to zapauzu. Já pořád mačkám mezerník, zvyklý z takovýhle her na mezerník, tady to bohužel nefunguje, aby to zapauzovalo. Každopádně, my když se teď podíváme na Iron Maiden, tak si můžeme zjistit, že tady trait je krev. A my se teda podíváme, heat 145%, krev 96%, tenhle taky krev 96%, krev 130%, to by nebylo špatný ho tam poslat, a tohodle taky. Takže my teď buď to můžeme jednoduše jenom zmáčknout tady plus, aby sem přišel náhodný hříšník, anebo rovnou se postarat tady o toho a dát ho pěkně sem. Oj, zmizela mi myš, co se tady stalo? OK, musel jsem zmáčknout escape, bylo to celý nějaký, je to nějaký divný, každopádně tady toho teďko dáme semka, výborně, a zase mi nefunguje myš, dobrý. Ha, je to jenom demo verze, předběžný přístup, víceméně hra ještě není hotová, tak nějaký ty bugy sem tam se dají asi očekávat. No a, jak se to za něm zavřelo a ty oči jenom jako kajven. To bude bolet, no každopádně, když se na tohle podíváme, tak získáváme trpění 3 jednotky. A tady od toho kolik?
taky 3. Krása. Trvá to 8 cyklů, než on vyprodukuje tuhle tu měnu, která se nám potom hromadí tady a to nám pak umožní, aby jsme kupovali lepší a lepší mučící nástroje. Každopádně OK, Franku, tady máme spousta informací, které si tady máme projít, což my teďko přesně nepůjdeme. Je to víceméně jednoduchý, můžeme zjistit, kolik se do našeho mučícího nástroje vejde hříšníků, kolik cyklů trvá, než získáme z něj měnu. Tady máme trade, takže vidíme, že potřebujeme tam dát nikoho, kdo opravdu je zoufalej z krve, aby jsme získávali mučení o to rychlejš. No a potom tady máme pár věcí, jasně cycle 8 a tak podobně. Celkem získáváme prostě 3 jednotky. OK, tohle to necháme. Máme teď jako další úkol nashromáždit 30 jednotek trpění a nějakou tu hlínu. My nemáme dost, no protože já jsem všude stavěl tyhle ty patra. Víte co? Jdeme kopat dál. Mohli bychom to možná postavit tady. Na tyhle se asi nepodíváme, na ty zelený krystaly. A zároveň, když se budeme tam budovat to, tak já tady rovnou udělám i podlahu, která bude stavět docela zajímavě, jak můžete vidět. Pokud je pod podlahou podlaha, tak nejde stavět, takže já vždycky tam musím mít mezeru v obědno, což je takový divoký, ale hej, neměl by to být problém. A když jsme si nazbírali dost hlíny, tak bychom teď z toho mohli udělat papírový krabice. To dává rozum, OK, samozřejmě, ak se nikde můžou nepohodlně vyspat a na to nám poslouží krásná papírovka, kterou bychom mohli dát, kde budeme spát. Víte co, tady dole u toho radioaktivního krystalu nebo co to je a dáme sem rovnou 3 tyhle z ty bedny. Já myslím, že to by šlo. Tak, jak to vypadá? 5 minut a 5 vteřin do dalšího hříšníka, máme teďko 4, já myslím, že ale i teďko je tady stejně tak populační limit a jak můžete vidět, budou tady i nějaký démoni nebo ďáblové, na to se docela těším, ale opět zase v beta verzi zatím, nebo v tomhle demo bohužel nejsou. Ty bys si chtěl na toaletu, jo? Každopádně pojedeme podle tady úkolů od Franka, ten nám říká teda, že tohle máme otevřít a když se přes něj proklikám, tak můžeme akorát zjistit, že to teda bude trvat 10 cyklů, aby se jim zlepšilo spánek, tiredness, aby nebyli unavený, no a samozřejmě vyhládne jim ale po takovém šlofíku. Takže měli bychom jim teďko postavit latrínu, stará dobrá latrína, půjdeme do záložky nápoje. To je špatný. OK, nápoje, latrína, výborně. Máme tady trpění a na 40 to stojí, my už jsme vygenerovali 80, krásná práce. No a takovou latrínu bychom mohli dát, vážení, no tu by se měli dát někam nahoru, tyjo. Teda dolů právě, kdyby náhodou, aby nám nepřetejkala moc. Tady se ale spí, tak víte co, latrínu dáme sem dozadu. A já myslím, že máme tolik materiálu, že bychom klidně mohli... Nemohli. Tak jo, necháme tady jednu, ale každopádně bychom to tady mohli malinko vyzdobit. A máme tady, pěkný, podívej ty svíčky a tady polička, tak tohle se tam ale dávat nechci. Mohli bychom sem dát, tady jsem někde viděl tu torčku, jo. A takhle, jasně, potmiak tam nejsou. A postav mi tady toaletu, holka. Jaký je tvoje jméno? Pořád ta naše Eva, OK. Ty jsi... Tamar, můžeme přejmenovávat? Nemůžeme přejmenovávat, docela škoda. Každopádně tady bychom mohli zase poslat někoho, aby jsme generovali tyhle ty pointy, protože časem je budeme hodně potřebovat. A já teďko nechám náhodnýho, kdo může, tak ať sem jde a trpí. Je to na vás, rozhodněte se, nepředbíhat. A máme tady hlavně spíš frontu na toaletu. OK. Každopádně, toalety se tady plní, jak byste očekávali, budou se tu plnit, ovšem není to pro nás problém, protože když se podíváme do ingrediencí na jídlo, tak jo, exkrement, to je naše ingredience a z toho my budeme dělat jak nápoje, tak i dlabanec. Hnus vážení. Co teda máme udělat teďko, máme si odpodívat, co nám ta latrína nabízí, takže to jenom radši proklikáme, protože o tom nějaký detaily o latríně opravdu ani nechci vidět. No a máme teďko nazbírat trpění 52, máme, OK, zase nějakou tu hlínu, možná bychom teda mohli začít kopat tady, tady to vypadá i zajímavě, máme tu nějaký zajímavý věci, takže vážení, půjdeme sem a tady jsme na konci mapy. Když se podíváme, jak je ta mapa vůbec velká, ono zatím tady v té hře teďko momentálně není moc obsahu, takže nám bude stačit to, co už teďko máme. Ale jo, může z toho být docela velký peklo. OK, toalety tady jsou, my bychom tady možná mohli udělat, víte co, další žebřík, ať to nemusí takhle pořád obíhat kolem dokola. A postavíme jim ho i na téhle straně. On stojí 5 hlíny a my máme jenom 2. To není žádná sláva. Tak opět zrychlíme čas a natěžíme všechny tyhle ty materiály a tady postavím žebřík.
Tak jo, nakonec jsem to teda vykopal malinko víc, než jsem plánoval původně. Máme to teď místa opravdu víc než dost. Tam, kde jsou ty krystaly, tak tam nejsem schopnej v našem současném stavu to bohužel vykopat, takže ty mi tady takhle budou trošku překážet. Každopádně máme teď dost materiálu na to, aby jsme postavili tady water squeezer. To znamená, že budeme dostávat nějakou vodu čerstvou a možná bychom ji mohli dát takhle tam, kde jsou nějak toalety, ale jenom trošku vedle. Já nevím, jestli to bude na pití, nebo jestli se tady budou mýt ruce. Myslím, že ale na mytí rukou, protože když se podíváme potom tady, tak máme tu špinavý kýbl. Co tohle z toho? Zase mě to chce tady províst nějakýma věcma. Koukám, že tady můžeme mít teda asi, podívejte, z čeho budeme vyrábět tu vodu. To je absolutně hnus. A co ty tady tlačíš? Aha, výborně. Podívejte se na to, takových ingrediencí budeme vařit jako vsteklý. Každopádně tady si máme projet určitě zase tohle z toho, to máme hotový. A máme dát at sinner to water squeezer. Víš co? Když tady jsi, tak ty tady budeš... Can do it? Can? Ne? Nemůžeš? OK. Tak co, jak to uděláme? Dáme se manuálně nikoho. A k sem nikdo přijde, tady děvče sem jde a z bobků už krásně jde vyrábět. Oh, ty mouchy tady všude okolo toho, jak to tady nahoře lítá, to je hnus. Co to je, vážení, já jsem nemyslel si teda, že peklo bude takhle opravdu voho ničem, jako... No, o tomhle. Tak, ukáž, co z toho uděláme, jídlo nebo drinky, to jsem docela zvědavej. Ale jo, tady děláme vlastně tu dirty water. A špinavou vodu, jo, máme vodu, výborně, můžeme se napít. Nice. Teďko asi, abychom to měli teda kde pít, tak hádám, že si sem budeme muset dát tenhle ten kýbl. Dáme ho sem pod louč, hned vedle toalety. A ňuňuňo, parádní. Proč já jsem v životě se snažil být i hodnej, ty teď peklo je skvělá věc, ty jo, už se těším, no jo. Tak, co ty tady chceš, máme zase, jo, tohle to dáme pryč a máme postavit teďko farmu na maso, fuj, to je zase nějaký hnus další. Ach jo, máme teda 5 masa každých 30 vteřin, bude to stát 100 materiálu, naštěstí to máme. No a kuchyň v tom případě, vážení, víte co, kuchyň? Kuchyň si postavíme tady nad latrínou. Když tady nikdo bude, tak ať se to krásně line nahoru ten smrad. A postavíme rovnou? Ne, bude nám stačit asi tady jedno tohle. No, vypadá to teda pěkně, čověče. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Abel. Koukejte postavit, pane. Super, a máme tady farmu na nějaký maso, to je pěkný hnus. A ukáž, tebe zase proklikáme, pane. A máme začít vyrábět naše jídlo. No jo, tak výborně. Tohle z toho, ono nám to žere dirt takhle. Ono nám to bude spotřebovávat hlínu. Jinak docela velký rozdíl oproti Oxygen Not Included. My tady nemusíme mít žádný sklepiště. A to znamená, že já nemusím přenášet materiály od někud. Jestli je to tím, že to je demo, jestli to vývojáři dají dohody nebo nedají, to těžko říct, to já nevím. Ale hrozně moc to tu hru ulehčuje. Každopádně, OK, spotřebováváme dirt, vyrábíme maso, to je parádní a hádám, že to bude tady v ingrediencích 5 kousků masa. Nice. Takže, pokud bychom chtěli něco uvařit, budeme potřebovat tohle a my nemáme suffering, vážení, vy vůbec netrpíte, tohle se musí změnit. No a samozřejmě tohle to už každý zná, to je stará sranda. Dneska by to chtělo něco nového, máme tady ještě, 150 trpění, to si děláte srandu. OK, tak víte co, postavíme ještě tady jeden Iron Maiden a dáme sem jednoho. Druhýho. Já už je teď vlastně vůbec nepotřebuju, oni tady jen tak stojí okolo a nic nedělají, hlavně aby kopali jsem chtěl, teď materiálu máme dost, tady je i ocel, takže tu asi budeme později taky vyrábět. A zrychlíme teď čas, co nám chybí? Jákovů taky nemáme moc. No nám hlavně chybí to trpění a podívejte se na to, už trpí, není to krása. parádní, tak pojďte sem, máme teda 5 hříšníků, 3 budou trpět, necháme tu teda jednu, co nám tady bude zpracovávat naše bobky, no to je teda pěkný a bude z toho dělat špinavou vodu, hele i pivo a vodku tady máme, tak ono to nakonec nebude zas tak špatný tady, ke snídaní vodku s pivem, paráda. Tak, ukáž, co je, už máme všechny materiály, nádhera, vážení, jdeme vařit. A postavíme si tady tebe hned vedle farmy. Fuj, ta špinavá voda, jak si dává úplně jak na tu žízeň, jak nechce, ale aby neumřela žízní, tak prostě dává si. Fuj, z toho kýble, to je hnus. OK, Franku, ukáž, co ty, máme jim dát jídlo, jasně. OK, přiřadíme sem jednoho hříšníka a kamaráde, vař. Co ty teda budeš potřebovat? Tady z masa nám krásně udělá nějaký smradlavýho něco parádní. Máme 10.
A tohle snad teda, počkej, kolik on potřebuje? Čtyři masa, 10 porcí, tak to není vůbec špatný, jeden nám tady pořád trpí, ty máš žízeň, jo. Špinavou vodu máme dost, ok, víte co, já jim tady postavím ještě jeden špinavý kýbl, aby se jich mohlo napít víc najednou, dáme to takhle hezky vedle sebe, to by nám stačilo. Exkrementů, no, máme pořád dost, to je fajn. Fuj, to je hnusný, jste si jistý, že tohle je peklo vývojářit, jo? Já nevím, za kým je to celý boho, jako, no, je to špatný. Tak, ok, necháme je tady teďko, a chvilku makaj. A teď koukám, že se tady nic neděje, až jsem si všiml, že máme další objektiv, aby jsme jim postavili koryto. Hohoho, tak to bude super. A asi jo, takhle my tady jenom můžeme uvařit to jídlo výborně, ale pěkně se nadlábneme. Až z koryta. Mňamky, tak jo, dáme sem dvě koryta, ať se jich sem vejde víc. Ale protože naše peklo je stylový, tak dáme sem, tady je výzkum, na ten se asi taky vrhneme, dáme jim sem každopádně takhle hezký lustr, oj, musíme mít vysoký stropy na tohle. Tak to vám nedáme, ale dáme vám sem aspoň poličku, pěknou, takhle ukáž, já doufám, že ji budou moc postavit, že není moc vysoko, škoda, že ji nemůžu dát níž. A možná bychom mohli tady udělat, jak se tam nahoru dostane, tak nepřijde mi, že by tam někdo mohl k tomu jít. Tak jim tady postavíme takhle žebřík. Ak se k tomu dostanou, potom ty žebříky zbouráme. No a on tady z koryta, podívejte, jak mu chutná. Oh, to je síla. Ok, tak. Jo, potřebovali jsme tady žebříky, tyhle ty dáme zase ale pryč. Podívej na to, to nevypadá vůbec špatně, tahle ta polička. Tak, a tyhle věci zase dejte do pryč. Nice, tak ukáž, poslední cesta, co máme teda udělat, máme mít spousta materiálů, uhlí, o trpění, 250, vážení, hlavně než uděláme tohle, tak já chci našetřit 150 trpění, aby jsme jim mohli dát horkou lávovou lázeň, to bude absolutně boží, vím, že tady nějaký mají fobie absolutní z horka, takže to bude super, a mohli bychom tady určitě zase jít teda kopat. Podíváme se, kde je hodně materiálu, no on jako všude ho tak nějak vždycky pomálu, a tady to vůbec nevypadá špatně. Takže jdeme se vrhnout teďko sem. Řekli mi kopal a tak jsem kopal. A pořád nemáme dost materiálu, vykopal jsem tohle všechno a tak samozřejmě bylo tam spousta hlíny. Tady máme pár kamení, kde bychom mohli dostat až 10 kusů z jednoho, chybí nám teda 5 kousků, aby jsme tady vykopali. A měli bychom mít dost materiálu, aby jsme se posunuli dál. A já myslím, že bychom to rovnou mohli vzít i tady odsud. A půjdeme, víte co, necháme a jdou tam. A tady se dostanou pěkně potom nahoru, výborně, nemusíme tu nic dělat. Jinak jo, jak jsem říkal, krystalů se nezbavím, ale podívejte toho místa, co tady máme. A paráda, že tu nemusíme řešit kyslík, teplotu a takovýhle věci. Hádám, že v pekle je pořádně horko non-stop všude a vždycky. Každopádně teďko máme tady, ok, máme spousta materiálu, aby jsme začali final exam, což je náš poslední úkol a tím tahle mise zhasne stejně tak, jako tohle demo. Každopádně, než tak se stane, tak já si chci tady postavit ještě to, co nemáme. Refinement, tam není nic. Drinks, tohle všechno už máme. Máme naše luxusní papírový boxy, kde se spí. Výzkum, poslední věc, pak se to zavře. Tady, tohle z toho bych chtěl postavit, vážení, kdyby jsme tady nikdy nepostavili lustro a ten bychom jim mohli dát klidně sem a samozřejmě, aby jsme se tam dostali, takhle se tam asi nedostaneme, tak jim budeme muset dát tady pár žebříků, já doufám, že tohle pomůže, no podívej se na to v korytě, jak dlabaj, tohle z toho je pěkný, takhle spolu krásně vychází, nádhera, romantika, večeře, při svíčkách, super. Jako další věc samozřejmě, já chci udělat tady lázeň, torture, bath of kings, a co je tady to, jo to je jenom boiling water, já jsem myslel, že to bude nějaká láva, každopádně je to jedno, dáme jim to sem, tady se budou pěkně potit. Jako já, protože dneska je tady snad zase 80 stupňů, venku 60, já nevím, hrozný horko, ale už to bude jenom poslední dva dny a pak to bude do normálu, no a tohle z toho zase nepotřebujem. Tohle z toho můžu dát zrušit a tohle z toho taky potom rozebereme. Ak to tady není hnusný žebřík nějaký vedle našeho luxusního lustru, podívej se na to, tohle výborný. A jak mu to rozebrala pod zadkem, asi se tady dva nemají rádi, no a podívej se na to, naše lázeň je hotová. My by se teďko se mohli podívat, pro koho by taková lázeň byla nejlepší. Tady ten se bojí temnoty, to je fajn, krev, heat, tohle, heat 145, pocem, ty se půjdeš krásně, oj, takhle, olala, tak pojď holka, pojď, vlez si krásně do koupele, prohřeje tě to, až ke kosti. Nádherná práce, jak je spokojená, super, o to nám jde a další, máme tady ještě někoho, že by se tam dali víc, tam se vejde, kolik se sem vejde lidí,
tady. O, počkej, to je jenom pro jednoho? Já jsem myslel, že to je krásná výřivka pro několik lidí. Ach jo, takový smutný. Ale nevadí, jdeme teďko splnit náš hlavní úkol a to je postavit tady research. A ten si dáme, víte co? Research dáme hned vedle naší brány hlavní. A vypadá to, že na to máme úplně všechno, takže můžeme akorát zrychlit čas. Tohle je naše peklo, spousta místa a gratulujeme, zvládl to. Vážení, je to za náma. Tak jo, Hell Architect, podívali jsme se na tuhle hru, zatím je tam opravdu málo obsahu, každopádně tohle je veřejná demo verze, kterou pokud budete chtít, tak si ji můžete stáhnout taky, link nechám jako obvykle dole pod videem, pokud se vám video líbilo, dejte tomu určitě palec nahoru, pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, koukejte to změnit, no a než to ukončím, chtěl bych samozřejmě poděkovat všem kachňákům za jejich podporu, chtěl bych poděkovat pečeným kachňákům a samozřejmě i vypečenému kachňákovi Janu Mertlikovi. No a pro vás ostatní, pokud se bavíte u mých videí a chtěl byste tento kanál podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu ze tří možností. Podívej se na ně. Štěstí, září štěstím, všichni super. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a čau!